Po dlouhé době jsme zpět s novým videem Bedtime Date. Máme tu 5 úkolů, 5 otázek a 2 random páry, kteří nám přišli ukázat, jak má vypadat dokonalý date. Bohužel, členové Bedtimeu jsou tak nosy, že je nenechají v klidu. A budou jim přikrášlovat plnění úkolů a otázek, aby se asi zabavili, protože prostě nemají co jiného na práci. No nic, nebudu vás dále zdržovat a pusťme se rovnou do videa. Tak, teď se můžeš posadit už. Jo? Tak kámo, je, oh yes! Tak jak se jmenuješ? Tak já se jmenuji Bellarmino, ale... Ok, Bellarmino? Bellarmino, ale můžeš mi říct Bell. Nebo, Bell? Nebo Baby, když to. Dobře, já jsem Klára, těší mě. Tak těší mě. Tak odkud seš? Já jsem, původně z Africe. Ok. Jsem z Angoly. Ok. No. A jídlo jsi v Čechách? V Česku jsem skoro 5 let. Ok, ok, ok. Ok, co děláš za práci? Ne, dělám seller asistent. Ok, ok, ok. Ok, interesting. Kámo, se úplně zeptá na všech dobrotěho. Já bydlím v Jičině. To je hodinku od Prahy, takové jako malé město, 16 000 obyvatel. Yes. Tam ještě studuju, ale dělám jako mimo to nějaký věci, si dělám laminace obočí a tak dále, sportu a tak. Okay. Můžem sundat, tak? Můžem. Tak leží, tak? Ať nesundám do rácu. Ahoj! Ahoj! Je, je! Zvalec. Jo? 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 Nej, toho zvíjo. Look good. Já? Tak yes. Dobře, tak se ráda slyším. Nám by se líbilo, kdybyste si lehli víc k sobě v té posteli. Nám přijde, že to od sebe nějak daleko. Prý si máme lehnout k sobě. Nějak víc toho posteli. No, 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 dobrý. Tak OK. Radši bys byla s někým vtipným nebo atraktivním? Asi s vtipným, jelikož může být atraktivní, jak chceš, ale když se jako s toho nezasměju, tak mi to jako docela k prdu. Takže uvítala bych radši jako vtipného hocha, než... OK. Yes. Ale jako nejlepší je balance obou, jako tak co si budeme. Ještě neodpověděl kamarád vedle. Tak co ty, radši by se to s někým vtipným nebo s radším atraktivním? Asi pade na pade, no, spíš... Musíš si vybrat. No tak spíš atraktivní. Když má bundu, když má bundu, když má bundu. For real. Yeah, for real, like for real. A prostě musí... Holka prvě musí být atraktivní, ale jinak prostě mi nepřitahuje. Ok, ok, makes sense, makes sense. Udělej tomu druhému masáž nohou. Oh my god! Masáž nohou? No dobrý, no, tak se dávaj vodky, ty vole. Počkej, ale tomu mám jako já sundat, ty vole, ty sundáš si ty sundat. Ty vole, on si lehnul úplně. Počkej, tam, jak to nejmenší boty, vole. Bro, he's ready, bro. Bomba? Bude, ty jsou tvrdý. Promáčkni to pořádně, promáčkni to. Olízni mu ty palce. Ty vole, já úplně vidím, že se zčuchnu k ponožkám, který jsou týden starý. A bylo super, jo, to jsou ještě dobrý. Jsem začal vendo. Kdy jsi naposledy brečela, proč? Já mám pokračovat? Ještě ta druhá noha bych chtěla prokrmit trošku. Ale tři, jo? 2 roky zpátky. Jinak, 2 roky zpátky? 2 roky zpátky, no. A proč? Protože nějak jsem byl moc mladý a mě chybělo docela rodinu, jsem 5 let neviděl. Okej, okay. Tak byl jsem smutný, jinak vůbec nebrečím. Dobře. Co ty? Já jsem brečela dneska večer, protože... jsem ulovila lístky na mýho nejoblíbenějšího artistu, Brent Fias, a já jsem na něj nemohla ulovit lístky a já jsem je chytla. A to tak jsem brčela jako štěstím, jakože prostě radostí, víš co, jakože je to. No takže tak, takže dneska večer. Ukažte svoje nejlepší taneční moves. Oh my god. Ty začneš, ne. A ty začneš. Já? Yes. Proč já? Ne, začínáš ty. No tak to se spíš. Okej. Okej. Yeah. No, tak teď já, jo. Damn! Ukáž tě, mám své desky, jsou sobě nalitá. Kolik mě hodnotíš od 1 do 10 a proč? Můžeš se zvednout? He knows the game, man! Ta šere, jo. Damn! Už tak, abych ti dal... 7. To se spolu.
Musím tě poznat, že jo, osobnost a takové věci, že jo, personality a tak. Personality, jo. Okay, no. Podle toho ti to... Dobře, berem, sedmičku beru, yeah. Ale kolik já teď to bět, já nemůžu jít vejš, když jsi mi dal sedmičku, to se nedělá. Tak dělal jsem chybu, měl jsem ti nechat... Měl jsi jít vejš, teď jsi to po***al trošku. Ne, tak... 7,5. Kláro, nech ho udělat 10 kliků a ty ohodnoť. Podle toho mu dej ty body. OK, tak udělej 10 kliků a ohodnotím. Až dolů, my to vidíme. Hele, počkat, já mám nápad. A co když dá klik se mnou? Když dá klik se mnou, tak dostane vyšší hodnocení. OK, pojďte na to. Kamo, my ti věříme, bráko. Pojď. Tak 8. To je fair enough. Zahle poslali na sebe se s kým si psal a začne do toho ňoukovat. Ona podle mě Damn. Straight up, bro. Žádný hesitation, bro. Mňau. Mňau. Mňau, jo? Mňau. Ty jsi upila? Mňau! Já prosím tě, co to zase je? Mňau! No tak mluv česky. Mňau, dobře. Tak jsi hodná holka, no. Co dál? Tak papa, mňau! Klary, hele, máš tady na Co říkáš? Jmenová spíšný, můžete jít dál. Co je tvůj největší fetiš? Já nevím, třeba... Podle mě jich máš víc, když tak koukáš. No, sexy holka? Já nevím. Nemáš žádný jako uchylku, žádnou? Jsi na velký prdel, to je jediný. Velký prdel? Big bunda, správná odpověď. No, já, okay. Já, velký p***. Damn. Udělej tři gymnastické pózy. A na posteli mimochodem, vážení, na posteli. Tyhle, počkej, tak já jdu ze stejné strany, jako vás. Ví, co dělá. On čel dál, ví, co dělá. Čekej. Takhle. Se rozstavili. Good one. Uděláš mi pohrost, ale já to nedám, jakože. Já si si natrhnu. Ale jaké ready ten za... Co na mě, vole? He's ready for that, man. Let's go. Já myslím, jak on si lehnul, že on myslí, že lehnul na něj. Bro, he's ready, bro. Počkej, tak. Tak, pojď a drž, počkej, nemusíš, jo, dobrý. Ne, to nedáme, počkej. Tak. Musíš níž, semka. Ona se ho nastaví. Takhle. No pojď. Jseš ready? Jsou. OK. No dobrý. Nice. Good one. Tak, chtěla bys sexuálně otevřený vztah? Chtěla bys nějaký? Ty babu, nad tím přemýšlím. Jakože já, když už bych asi šla do vztahu, tak jako s tím člověkem chci bejt, protože jinak nevidím jako úplně point bejt v tom vztahu, když jako potřebuji být s někým jako jiným. Takže asi jako...
Jako nejsem v té situaci, že bych do toho šla. Třeba jedno, jo, jako, ale teď momentálně super dokážu představit. Asi v tom nevidím úplně jako, to radši s nikým nebudu a budu si prostě jebat koho chci. Cože, jebat koho chci, že? Prostě, bro, kámo. A já vám trvalo i to dlouho, ta odpověď. Tak to máme stejný yes? Mind. Yes? Tak bych to asi nedokázal, kdyby měl partnerku, tak aby. Určitě bych nedokázal třeba, víš co. Jasně, chápu. Ok, tak svatou stejně. A poslední úkol. Nejzbytek týmu, aby přes tvůj Instagram někomu napsali. Ne. Pojďte. Tak se tady podíváme. Tak, jo. Ukaž to. Tak. Oh shit. Yes, je to tam. Dáme, jak se to jmenuje, Mandingo Party? Ondro. To samý. Já tam nemusím být, že ne? Musíš tam být. Jak hodnotíš tento date? Ať Slešana mají přednost. Já? Yes. Jsi docela fan, zvládnul si ty kliky, hodnotím pozitivně. Yes. You looking good, pozitivum. No tak asi jako celkově jako pozitivně, spíš převážně pozitivně hodnotím date. Jakoby... Zkus říct něco špatného. Já si dělám srandu. Ne, jakoby já jsem mám podobný názor, jsi docela to, jsi top. Jsem top, dá jo. Dá se to. Dá se to. Abych to řekl, že 10 z 10 den dej. Fakt jo. We changed his mind. Dobrý, tak dobrý. Vedli jste skvělou práci. A jdeme na druhý kolo. Nice. Tak to byla teda parádička. No nic, jsme u dalšího kola a máme tady pro vás speciálního hosta. One and only Sugar Danny. Nebudu vás dále zdržovat a pojďme rovnou do dalšího kola. Napsedno. Oh, damn! Ať si tam lehne pořádně. Já jsem Arnošt, těší mě. Arnošt? Arnošt, jo. Určitě se jmenuješ Arnošt. Fakt, přísám tě. Jmenuji se Arnošt. Jmenuji se Arnošt Bela Honaký. OK. Já tebe taky, a ty jsi jak? Dene. Wow, tak to mě těší, Dene. Odkud seš? Jakoby z Česka, bydlela jsem v Praze a teďka v dubnu jsem se přestěhovala do Prahy. Takže jsi po druhý v Praze. Byla v Praze a teď jsi... Ne, já jsem bydlela v Brně. Řekla jsem v Praze. Jo, v Praze jsi řekla. Fakt? Nevadí. Tak já pardon, já jsem myslela, jo, já jsem... Ano, přesně to je. A ty budeš kde? Já? Já jsem původně z Wakandy, jel jsem do Maroku a teď bydlím, jestli víš, že je Chánov. Víš? Vždycky most. Fajn. A občas se řím na návštěvě, no, za železem jsem do Prahy. Já to mám rád, víš, ten smrad toho železa. Já, kapu. I mean, good for you. Ne, já jsem z Chomutova, víš, kde je Chomutov? Já ti nevěřím ani slovo, fakt, Chomutov, co mi říkáš. Chomutov. Ne. To je kousek od mostu, tam jsou dobrý lidi, samý dobrý lidi. Ne. Mhm, to je obrovský město, to je lepší než Praha. Tě tam vezmu někde, jo? náš lesopark. Dobře. Jo, bereš? Jo, to bude naše jakože první rande, oficiální, po natáčení. Jo. Jakoby už druhý, no. Tady to je sice neplánovaný, ale já tě ho naplánuju. Dobře. Tak jo. Už si to sundejte. Kámo. Ne, já se nechci sundat. Já se bojím. Čau. Arnošt Bela Honaký. Já ti nevěřím, že se tak jmenuješ. Chceš vidět občanku? A tam bude i že ti 16 let. Jo, přesně. Tak ukáž. A i tady nemám, ale... Tak jdeme na otázky, Tak pojďte na otázky. Takže, byla bys radši s někým, kdo, teda byl by, pardon, myslím ti trošku myslím, to nevadí. Byl bys radši s někým, kdo měl hodně partnerů, nebo neměl žádného vůbec?
lepší žádné. Bez zkušenosti, aspoň se zaučím na zvěrku, hezky vycvičím. Nebo čemu si budu brát frérku, která má 150 frérů? Ale to nemusí být 150. No ale i tak, já se radši vychovám, víš? To kuřátko. Je zdravý. Takže jsi chněla hodně. Deniso, no, co nemluvíš? To se sekla, jsem nezmáčkl pauzu. Já si prostě na tebe nemám slovo. Jakoby. Tak já bych radši teda byla s někým, kdo měl hodně partnerů, bo nemám čas někoho zaučovat. A ráda bych jakoby... Ráda bys... Zažila nějaký ráda. Dobrý čas a když nikdo nikoho nikdy neměl, tak to úplně nezažiješ. Ale tak u holky je to jiný než u muže, že jo? No tak ještě, že máme každý to svoje, můžeme se odpovědět na každý svoji otázku. Dostaneš snack, který musíš snít bez rukou a říct u toho věci, co nesnášíš na holce. Dostaneš snack. Snack. Tak co mi dáte za snack? Snickers chci, jo? To co? To už jsem fakt sníst, jo? A hezky bez rukou, Leone, co to držíš těch rukou? Proč fuj, vole? Co to je? Tak si dej. Já to nechci. To pudink s lentilkama má tyčinkou slanou. No tak si dej, ne? Ty ruce pryč. Musíš to jíst bez rukou a říct nám u toho, co nesnášíš na holkách. Co nesnáším na holce, jo? Tak to nevím. To je ono. Když mi nutí jíst její hnusné jídlo, no. Fakt bomba. Je to dobré. Ochutnej. Ne, dobré. Já se to rozdělám. Jaká to je přichuť? Holka nemusí, kamaráde, jo? Buď gentleman a vem to na sebe. Holka nemusí, nenuť holku, říkají. OK. Už nedáte? Ani dobrou chuť jste mi nepopřála, dík. Radši by ses vyspal s nejlepším kamarádem tvého otce. A nebo s tím úhlavním nepřítelem. A když nemám tátu? Když nemám tátu? Tak máma. No, tak já mám rád takový to drama, takže s úhlavním nepřítelem. Co to je? Můj teďka nemá moc kamarádů. Ne. Všichni, co existují, tak jsou takový divní a jezdí na ryby a stanujou, tak si a tak rybáři, to jsou fajní chlapy. Pozor. Ti ubaří kapra. Whatever you say. Jako klidně bych si dala nějakého staršího pána, ale úplně ne jako kamarády mého tačky. Ale jako uhlavní nepřítel. Já přemýšlím, kde je můj uhlavní nepřítel. Já nemám asi uhlavního nepřítele. No radši s tím uhlavním nepřítelem. Ti rybáři to úplně to nejsou pro mě, no. Další dvě kola musíš v každé větě říkat po každém slovu slovo banán. Dobře, banán. Takže teď vemu další otázku, banán. Vem si ten banán. To banán, musíš banán říkat banán po banán každém furt banán. Banán. Správně, tak dal bych si banán. No. Doslova banán to, doslova... banán. No, no. Já banán, jsem banán, ti banán, chtěla banán dát, banán hejt, banán, ale banán, nevyšlo banán to, banán. Pochybňoval banán si, banán, někdy banán, svoji banán, sexualitu banán a banán, proč banán? Banán, myslím banán, žena, asi no, banán. Takže banán... Sis, banán, myslel banán. Že jsem banán, od jak živá banán, na holky banán. Chápu, banán. Co banán, ty banán, Denčo banán. Já banán, bych banán, svoji banán, sexualitu banán, úplně banán. Nelabelovala banán, ale banán, určitě banán, nejsem straight. A banán, Denčo banán, musím banán ti banán pochválit, banán nechte banán. Líbí banán, sedí banán? Vypadá jak banán. Děkuji, banán. Otázka, banán? Tady je banán. Už nemusíte. Už nemusíte říkat banán. Ne, to ne, to
Ale, co pak tam bylo? Ne, deplační banán páska, banán pro, banán kluka, banán kam, banán kolej, banán bude, banán holka, banán chtít, banán on, banán nesmí, banán křičet, banán... Čekaj, kámo, co? Už můžete bez slova banán. Já nebudu jako drastická, bo já sama nezvládám depilační pásky, takže já ti nebudu schválně ubližovat. Ale můžeme zkusit to třeba na nohu. Jako ono to bolí dost i na noze, takže já si myslím, že to bohatě stačí. Máš šupy na nohách? Ani já bych řekl, že ne. Jo, dobré, dobré. Musí se takhle nahřát, ne, se mi zdá. Víte, jak se to používá vůbec? Takže vy jste mi prostě něco dali, já že poraď si. Jo. Já si myslím, já se vždycky dívám na ty jako TikTok tutoriály, ne? A tam to máš vždycky jako nahřát, takhle mezi rukama. Ať se ten vosk jako prostě trošku rosto. Kamo, je to holka, takže ví, co dělá, víš co. Kdyby to někdo z nás mu dával na nohu, tak nemá nohu, týpek teď. Kamo, chudák. Ještě víc. Chceš pomoct? Ne, to je na tebe, pomož, ty mě depiluješ. Pomož. Ty depiluješ, tak okay, takže ale nepomůžeš ženě. Pomůžu. Víš, takhle hezky. Hezky to musíš... To pořád... Plesky to tam. Kamo, týpek, dívej, kouka, dívej, kouka. Ty jsi říkal, nechci se bro. Můžu mu dát dvě? Jednu. Ne, jedna. Ty vole, to bude ale v mega bolet, víš to? Hej. To bude jako podle mě bolet. Dívej, jak si to užívá, ne? Já nebo kouká. Máte ještě ty pásky na obličej a na oči. Proč? No, dělej, strhni to už. Musíš pořádně nahřát, aby to pořádně vytrhlo ty chlupy. Moje, a zbyde mi tam to moje to, ne, barva. Víš, jak dlouho se opaluju. No, uvidíme. Tak jo, chceš, mám ti to odpočítat, abys byl ready, nebo radši chceš být překvapený? Ne, čapni to. Ty p***o. Nic moc. Ukaz kus na ryc. Zkus na zadek, tak to bolí. A tak to dokonce musíš dělat. Počkej. Chceš vydepilovat prd? Jo. Pojď na to, pojď. Tak počkej, dostali ma. Kamu? Ne, kamu. Ale počkej, jako... Damn! Kamu! Tak počkej, to myslím takhle jako... Takhle, je to trošku ještě sudná. Ok, slítíme to normálně v klidu na stýca. Jo, dívej, jak tam klečí, jak tam klečí. Jsi úplně na stýce, rilín. Klidu, můžeš ještě trošku víc přitlačit, hala. Jo, já mám rád překvapení. Taky nic moc. Já mám rád bolest, no, co si budem? Bro, no! Máme skopel aspoň. Jo, docela. Jo, jenom docela. Už jít domů. Tak já si obvinělám takovou polostaženou a trhala jsem ti z ní chlupy, takže jakoby. Denčo, pojď lehnout ke mně sám, hezky. No, on je uvolněný teď, víte, on je uvolněný. Jaký byl tvůj první dojem ze mě jedním slovem? Super. Já jsem chtěla říct vtipnej, mě jsi přišel docela vtipnej, ale potom už ten prank byl takový až moc natáhlej. Mm. Kdyby skončil potom, že se jmenuješ Arnošt a že jezdíš do Mostu, tak by to bylo perfektní, ale pak už se trošku natahoval. Nevadí, jakoby... ale mělo to být ale jakoby slovem. První, no jedním slovem, vtipnej. Jo. Yes. Bomba. Yes. Natočíte story video, kde řeknete, že slavíte special date, roční výročí. Tak jdem na to. Kámo! Já mám debilní Android, takže to musíš natočit. Ty máš Android. Však to bude vypadat. Ale já se asi budu stydět za to, že mám roční výročí s týpkem, co má Android. Takže natáčej, nebo... No, natáčej. Tak mi asi podejte telefon, lidi. Jdeš už? Ne. Prosím tě, lásko, neprovokuj mě. Ne. Tak pojď. Ne. Cože, servus lidi, dneska ne. Si to... Dívej, servus lidi.
Prosím, nemaj pozdrav. Počkej. Ahoj, zdravím vás tady s mojí láskou. A chtěli bys vám oznámit, že máme dneska roční výročí. Že se strašně moc milujeme a asi do půl roka se vezmeme a budeme nějaký děti. Svatbu budeme mít buď v Česku nebo u mě ve Wakandě, no. Ještě uvidíme. Tak nás sledujte a podpořte naši lásku nekonečnou. Děkujeme. Jsem tak strašně, ale jsem nemusela nic říct. Super, to je výborný. To je výborný. Pojď má sladká denčo. Co je nejhorší rande, co jsi měl a proč bylo nejhorší? To jsem hodně hluboko přemýšlet. Asi tohleto, no, jak mi dali teď sníst ten puding hnusný. Idy, oh my god. Jezení pudinku bylo za tebe horší než trhání chlupů z p***le? Jo. To jsem si moc užíval. Je ten puding fakt tak špatný? Jako nejde to tak hrozný, ale to trhání těch chlupů bylo fakt jako zážitek, no. Jsem si to užil. Jakoby to se jen tak nestává. Ještě o tebe, Denny, ty vole. No. S tím se teď můžu chlubit kamarádem, víš co, u mě ve Wakandě. Co ty? Ty jo, jako... Ne, že řekneš, že dneska. Jinak se nerozejdám. Tak já musím vymyslet jinou odpověď. Ne, já nevím. Jakože já si myslím, jako... Já jsem byla na strašně moc tragických rande, upřímně. Přemýšlím, které z nich jako bylo nejhorší. Třeba minulý týden za mnou přiletěl týpek z Londýna. To co, a z Londýna? A to bylo jako naše první rande. A byl u mě 24 hodin, nebo 26 možná, strávili jsme spolu třeba jako prostě den a 3 hodiny, jakože prostě. A jakože všechno bylo v pohodě, víš co, prostě jakože chápeš, prostě týpek načelný, úplně bomba, prostě úplně šťastný, chápeš. A pak z ničeho nic jsme po 26 hodinách, jakože jakoby, že vlastně jako to nevidí na nic víc než kamarádství. A já žije, to je super, ale já jsem ho měla nastěhovaného doma. On přišel jako ke mně domů a bydlel u mě jako doma. Jakože už u tebe měl bydlet, jo? Jo, ne jako navždy, ale jako po dobu to je jako dovolené, chápeš? A teď já úplně co s ním jako teďka dělat, chápeš? Prostě týpek mě volá. Mě nikdo nefrenzounul třeba od vole 7. třídy, víš co? Co tě nikdo? A teď nikdo mě nefrenzounul třeba od 7. třídy a teďka za mnou přijel tý borec vole přes půlku světa. To bolí docela. No jako ublížilo to trošku mému ego jako. Ale pak jsem hlavně nevěděla, co s ním dělat, bohu mám ubytovaného doma. Takže... Furt. Ne, už ne, už jsem ho pak vykopla. Já už jsem ti chtěl pomoct s stěhováním. Jo, vykopl bys ho. Pomohl bych ti s tím. To by bylo hezké od tebe. Ale naštěstí už je pryč. Tak ještě, že tak máš štěstí. Máš štěstí ten kluk. Holka na malé kluka. Co jste mi to všichni dali? Fan takový úkol zase. Tady? No tak to ale šéfová jako. Does this look like his shade? Vy chcete, abych byl to zmrtvý stání. Lidi, tohle není úplně 2023 jako... thing. Jak se cítíš ohledně toho, že na natáčení pro tebe nemají připravený tvůj shade? Velmi zklamán. A nějakých 5 random produktů. To je jako hodně smutný, no. Já si myslím, že je to jako velice nepokropové. Takovýhle úkol a ani si to nezařídíte. Budu se stěžovat. Dejte mi čísla. Tačí malinko, my se omlouváme, my jsme chlapi, úplně se nevyznáme make-upu. Ty víš, jak se jmenou ty produkty? Ne, tohle to je korektor, ne make-up. Tohle je make-up. A kde je korektor? Takhle musíš udělat. Takhle, jo. Kluci všichni, pojďme, učíme se. Takhle, jo. To dělali youtuberky v roce 2014. Št. Je, to ti dám. Víš, co to je? To mi nabopná hrtina. Jak to víš? Jous. Můžu ti to dát na rty? To mi dáš jenom ten lask? No a to ti jakoby normálně povol. Nešpůl je prostě normálně povol. Je to ten silnej. Ne, počkej, to ještě není všecko. Chudák, kámo. To jsme mu fakt dali tohle. No, za chvilku by to mělo se začít. Leone, řekni nám, jaký to bylo vyrůstat ve Wakandě. Jo. Tak vyrůstat ve Wakandě bylo velmi náročný. Furt jsem běhal s těma tygrama do stihy, no, vždycky jsem to vyhrával samozřejmě. Ulovit večeři, to je jednoduchý, že jo, ale táta mi dával hodně páskem, no, takže nic moc. Musel jsem dělat koninu. Takový je život ve Wakandě, kluci. Horší ještě na Kubě, ty. Jaký je život v Česku? Bomba. Jako,
pro tebe, no, jako pro bílou holku, no. Tak vzhledem k tomu, že nevím, jaké to je být něco jiného než bílá, tak asi úplně jako neporovnám. Tak to... Víš, prostě nemám úplně zkušenosti s lovením tygrů a tak, takže jako... Tak to já tě vemu za tátu do Wakandy. Jo? A budem spolu lovit. Tak to bude třetí rande v tom případě. Jo, jo. Dobře. Tak jdeme na ten make-up, hezky linky. Už mám. Oči, řasy. Podívej, světlo moje mega horko. Tak počkej, tak já zapudruju tebe, pak zapudruju sebe. Zapudruj mě. A tohle by mohlo být trošku tvůj odstín, to je takové jako... No, dobře, možná úplně ne. Na co tady Hanna udělala těch 60 odstínů make-upu, aby jsme tady neměli? Jo, Česko. Kamo, týpe chce zemřít. A on dělá modela, takže na to zvykli. Bomba. Už mi to sluší. Jsem už hezkej. Jaká dá, když tak namaluju tebe, ale... Ne, dobré, já si myslím, že to zvládnu jako trošku sama. To je sranda teda, no. Když jenom mě maluješ. Uka, půjč mi to na, ti taky ukážu. Ne, to nebyl ten úkol. Tak, teď ti uděláme teda stíny. Na ty mi bohužel taky nepřinesli šiteček, takže já ti dám. Chceš hnědé nebo chceš růžové? Dej mi ty růžový, ten hnědej by nešel vidět. Ukáž tím prstem. Co? Jak si to nanášíš? Jak se to nanášíš na ne, zavři oči. Je, ty nahoru rostu, milé. Takové růžovo... spětivé. Pojď blíž. Ty jsi strašně daleko. Spokojená. Velmi. Tak. Teď máš takové krásné stíny. Se blížíme ke konci, tak jenom řekněte nám navzájem, jaký máte dojmy z tohohle dejtu. Tak určitě bych to hodnotil pozitivně. Denče, hodná, milá holka, no. Dělala mi krásný stíny, budeme mít dvě rande, jednou u mě v Komutově v lesoparku, druhý ve Wakandě. To je, se na to moc těším a asi jsem se zamiloval. Jo. Co si budem. A Denny, jak to hodnotíš ty? Jo, fajn. To je všechno, co k tomu řekneš. Jo, já si myslím, že jakoby to určitě bylo... měli jsme tady hodně aktivit, což bylo fun, že jsme mohli jakoby spolu zažít hodně různých situací a věcí, do kterých bychom se normálně nedostali. Takže jsme mohli poznat jakoby jiný aspekt našich osobností. Každopádně, nevím, no, úplně... Ne, jakože v pohodě, jo, bomba. Jako možná nevíš. Kdybys trošku ubral na těch prankách a mluvil trošku víc za sebe, seriózně. Jo, jasně. Tak by to bylo fajn. Tak super, děkujeme moc a jdeme na poslední část tohohle videa. Můžu se lehnout na Denny, jako na jak pusat? A je tady poslední úkol ke klukům. Požádejte holky, jestli s vámi půjdu na druhý date. A holky, je na vás rozhodně. Kvěl, bylo fajn tě poznat a určitě bych ti pozval na druhý date. Fakt? Šla bys? Počkej, vymyslíš něco zajímavého nebo co se bude dít? Určitě bude něco zajímavého. Jo? Yes. A platíš, to... nebo? Se mnou nemáš s tím problém, já to zaplatím určitě. Tak dobrý, tak jo. Vyjde, tak jo? Jo. Tak Denčo, tenhle ten čas byl úžasný, jak jsi říkala, poznali jsme se z různých úhlů. A ještě bych tě nějaký úhle dopiloval, takže bych tě rád pozval na druhý rande, sice asi ne úplně do Wakandy nebo do lesoparku v Chomutově, bo to je moc suchý, ale třeba do Brna nebo takhle něco. Do Brna. Tak tady v Praze, dobrý, v Praze. Ne, do Brna. Jsi z Brna? Ne, nejsem. Sure. No a co budeme dělat? Co budeme dělat? Co takhle stýkat se a běhat? Nechceš? Jo, to je moje úplně oblíbená aktivita. Tak můžeme to do té digitérie, nebo jak se to jmenuje, víš, na pořádný... Na ty p***a, prosím. P***a. Jo. Tak jo, tak... Jo. Jo, je to tak! It's all right. Oh, damn! Damn! Jo!
Tak děkujeme ještě jednou, že jste koukali. Tohle to byl náš první díl našeho speciálního videa, který jsme jmenuje přímo Bedtime. Budeme se dál těšit dalšího videa a ještě jednou děkujeme všem zúčastněním. Byli jste skvělí, dobrá práce, ať budeme si příště.